den. My bychom se vás chtěli zeptat, co je to tady za akci? Tady se odehrává Game Jam Prague, třetí ročník této akce, která je vlastně 48-hodinovým maratonem ve vývoji počítačových her a je to součást takové celosvětové akce, která se jmenuje Global Game Jam. Letos je přibližně 5 nebo 6 týmů, dohromady asi 26 lidí, kteří se podílejí na této, nebo kteří vyvíjejí hru tady na této akci. Já jsem Tomáš, tohle je Pepa a oba dva jsme tak nějak programátoři, já jsem hlavně teda grafik. My jsme se rozhodli, že naše postavení v týmu se rozhodne podle toho, co vlastně se rozhodneme dělat. Už máte nápad na nějakou hru, jak by měla vypadat? Něco teď připravujeme a akorát to rozmýšlíme co a jak dál, jak to bude vypadat. Ale už drobnosti, ale základní rámec by byl. Základní myšlenku máme, no. Takže hru budete vyvíjet ve Flashi? No, ve Flashi. Ale ještě asi na iPad, nebo prostě celkově na tablety, že to bude jakoby dotykáč. A náš tým se jmenuje Two People a přezdívky máme Wolfy a já jsem Yuffie. Už máte nějaký preferovaný jazyk, knihovny nebo něco takového? No, oba máme tak trochu základy v C Sharpu a XNAčku, možná taky Lua, něco takového. Děkujeme moc a hodně štěstí. Hej, no tak ja som Filip, toto je Michal. Ja som Erik. No ja som programátor. Ja som grafik. A ja som tiež programátor. Budeme to robiť na Unity asi. No na 99%. Mohli byste nám představit váš tým, tak ve skutečnosti, jak se jmenujete, jak se jmenuje váš tým? Tak my sa voláme Hyperbolic Magnetism, ale v podstate sme taký tým, ktorý sa dáva dokopy hlavne kvôli tejto akcii. Každý rok sa trošku meníme. Ešte nám tu chýba jeden člen a rozmýšľame, že možno ešte vezmeme nejakých grafikov a to je v podstate všetko. Takže my jsme tým Demet Burens, už jsme tady vlastně 3. rokem. Tady je Karel Matějka, člověk, který udělal tady v Čechách hromadu her, takže budeme mít trošku výhodu. Hned vedle Eva Grilová, taky vývojářka her, já jsem Filip Pokorný, taky dělám hry, takže my jsme se sem přišli spíš jenom tak pobavit. Budete stolní hra? Já si myslím, že byste se mohli zeptat tady kolegy. Rozhodně stolní ta hra tu nebude, protože tady máme počítače, takže pravděpodobně to uděláme v kombinaci s PCčkem a s Androidem. Použijeme asi Unity engine a pokusíme se obhájit vítězství z předminulého roku. Už máte nějaký tým, tedy vybraný vás všechny týmy chtějí, ke kterému byste se chtěli připojit? Já nevím, já myslím, že pro nás by bylo nejlepší tvořit něco v 3Dčku, asi Blender, takže tam připadá v úvahu Unity. Unity tým. K tématu a my jsme si pro vás připravili hru, která má zkratku SSSCFATT. Štúdia Hyperbolic Magnetism a priateľov s názvom All My Heart. Udělali jsme hru, jmenuje se Ech in Love. Pokud chcete vědět, co to znamená detachment, tak si to najděte ve slovníku. V našich bojových podmínkách hru Cupid. Která hra se nejvíc líbila? Naší soutěže na Game Jam 2013 se umístil tým číslo 7 hra Oh My Heart. Pojďte prosím sem. A druhé
Jamu 2013 získává tým číslo 1 Keep the Beat. Vítězem soutěže se stává tým číslo 3 a Detachment. A pojďte. Tak jak jste celkově spokojeni s tím prvním místem? Je to samozřejmě šok a já jsem teda rozhodně velmi, velmi spokojená a kdyby, jak ta hra byla o tom heartbeatu, tak můj heartbeat je teďka úplně tady někde. A chystáte se nějak tu hru ještě dokončit nebo nějak vylepšit a pokračovat v ní? Určitě se ji chystáme dokončit, protože jsme rozhodně nestihli dodělat všechno, samozřejmě nám tam zbylo pár bugů a máme připravenou ještě další textu, mělo to celý vypadat původně úplně jinak, takže rozhodně to budeme dokončovat, rozhodně to pak třeba přes tady ty stránky nějak postneme, abyste mohl každý stáhnout a zahrát, takže určitě to dokončíme. Takže příští rok se sem chystáte zase? Určitě. Tak jak jste celkově spokojení s umístěním? No, my v podstate na túto akciu nechodíme vôbec kvôli nejakému umiestneniu. My sme spokojní s tým hlavne, čo sme spravili. A chystáte se nějak tu hru ještě vylepšovat nebo posunovat na nějakou vyšší úroveň? No, ona je už v podstate takmer hotová, takže my už ideálne by sme na nej dokončili nejaké malé veci a môžeme ju v podstate predávať. No, by sa povedať. Takže příští rok vás tu můžeme čekat zase. No určite, my tieto akcie strašne máme rádi. Takže jak jste celkově spokojen s letošní účastí? A přihlásilo se nám trochu víc lidí, než nakonec přišlo, ale jak to tak vypadalo, tak jsme zabrali ten prostor tak akorát, takže to možná bylo i dobře. Každopádně bylo tady spousta lidí, výborných lidí, takže já jsem velmi, velmi spokojený. A s těma všema hrama, co byly tady vytvořený, jsou nad očekávání, nebo co si o nich myslíte? Na to, že byly vytvořeny za 48 hodin, si myslím, že jsou velmi, velmi nadprůměrné. Všechny, které jsem viděl, já jsem s nimi spokojený a myslím si, že na to, jak jsem říkal, 48 hodin se podle mě nic lepšího udělat nedá. Tak jo, děkujem.